Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta po Skypeu měl být pan Zdeněk Chytra. Bohužel byli jsme domluveni, ještě jsem s ním konzultoval odpoledne všechno, bylo v pořádku, zatím je nepřítomen. Nevím, třeba se mu něco stalo, nebo má nějakou, ale v Skype mu funguje všechno, jenomže tam Zdeněk není zatím. Takže i když je tady jako živě, takže já to budu v průběhu povídání, protože začnu sám, zkoušet dál. V první řadě bych chtěl, protože máme teď na programu kauzu Walderode, ale ještě předtím mi dovolte, abych se vyjádřil k jiné věci, kterou jsem se dozvěděl dneska a mnozí z vás jistě taky. Satan jménem Hali. A už tady máme Zdeňka, tak to je výborné. A já teda se vrátím ještě k tomu Halíkovi. Ten dneska dostal od prezidenta Německé republiky vyznamenání za propagaci německých záležitostí u nás v republice. Já jenom připomenu, že i prezident protektorátu Hácha dostal vysoké německé vyznamenání tehdy, i když s českým, řekl bych, pozadím Svatováclavskou Orlici, bylo to nacistické vyznamenání. A Halík to dostal teda taky. A dokonce se tam objevily nějaké zvěsti, že by to byl výborný prezident. No tak ochraňu nás pán Bůh. Já jsem si přečetl o panu Halíkovi jednoho badatele, a je to církevní hodnostář, který tvrdí, že se nedohledal nikde ani, že by byl vysvěcen, dostal, tak zkusíme ještě teď. Tak, halo, halo, jak to jde teď? Tak, halo, halo, měli bychom se už slyšet lepší. Ano, teď jo, ano, slyšíme se lepší. Já se moc omlouvám za zpoždění a za ty technické problémy, protože my jsme tady měli nějaký výpadek pevné linky internetu a museli jsme to řešit teď úplně na poslední chvíli, takže se moc omlouvám. Jo, tak to není příjemné, já tady jenom si zkusím, jestli bude ten, tak to nevadí. Já jsem začal Zdeňku hovořit o současné situaci a to o tom, že prezident Německa vyznamenal, než se dostaneme ke kauze Walderode, že prezident Německa vyznamenal Halíka nějakým pro německým řádem nebo nějakým za spolupráci s Německem a tak dále. Co říkáš tomu, že tenhle člověk, který propaguje spojení katolické nebo křesťanských církví s islámem, jeho nevelký přítel je buddhista, to si říká katolický kněz, tak co na tohle to říkáš, na toto vyznamenání tohohle toho člověka? Tak mě to, já teda nejdřív pozdravím i posluchače a mě tohle z toho vyznamenání vůbec nepřekvapuje, protože v Německu je dneska možný už opravdu všechno, to všichni víme. A samozřejmě, pokud se podíváme například na stav, ve kterým je evangelická církev tady v Německu, tak v podstatě ta už neexistuje, protože ta se úplně oddělila od vlastně toho svého původního spolkového prezidenta, německého Steinmeiera, tak tam... Vážení přátelé, máme tady problém, ale snad se podaří vyřešit, tak já zkusím zavolat teď znova Zdeňka, abychom mohli pokračovat našem vysílání. Tak už se slyšíme? Tak měli bychom se slyšet. Výborně, protože nám to tady se tady zasekl, ten program, byl to nějaký útok, takže teď už to tady chodí normálně, takže naskakujou i streamy. Takže ještě jednou pro ty, kteří jste nás neslyšeli, je to velice zajímavé téma. Kauzu Walderode jenom upřesním, že jsme měli informace o tom, že například Tomio Okamura z SPD říkal, že začne připravovat ústavní stížnost, protože to je prolomení Benešových dekretů, tedy nezákonné. A to je jedna věc. A druhá věc, bránil se tomu mocí mermo i starosta nebo respektive městský úřad Turnova, který nakonec podal odvolání proti rozsudku k nejvyššímu správnímu soudu.
a požádal mě jeden pracovník tam, abych mu některé ty písemné doklady, které jsou nutné, poskytl, takže jsem mu to poskytl. Jinak, Zdenku, prosím tebe, ty jsi autorem a vůbec tím, který se do toho tak vehementně pustil, tak řekni, co jsi hledal, kde jsi to hledal a co jsme z toho našli, protože to jsou velmi závažná fakta, ke kterým se dostaneme později. Mm-hmm. To já, než začnu tímhle s tím, tak já jenom řeknu, nebo prozradím posluchačům, že vlastně to pátrání po těch dalších dokumentech historických související s rodem Walderode neskončilo. Já teďkon, včera jsem zrovna dostal potvrzení od jednoho německého archivu přímo ve Freiburgu, kde mi teda potvrdili termín, takže na mě tam čeká pár stovek složek dokumentů, takže uvidíme, jestli se mi tam podaří něco vyhledat. Dál mě odkázali i na jeden archiv v Berlíně, kde by měla být taky složka, kde by mohlo něco teoreticky být, takže samozřejmě je to zatím práce, která není samozřejmě dodělaná. Ale to, co jsme našli v českých archívech, tak tam jsme našli teda velice zajímavé dokumenty a našli jsme tam zásadní v podstatě důkaz o tom, že Walderode byl členem SDP, nebo tedy Süddeutsche Partei. Ano. Ano, jsou to německé strany. V těch seznamech je, takže tam o tom není žádný pochyb. A my máme ještě dále k dispozici členskou průkazku, nebo kopii, tedy samozřejmě v kopiích, kopii členské průkazky Walderodeho, podle které tedy byl vlastně členem této partaje a jsou tady v této, řekněme, členské průkazce nebo v tom sešitku nalepené tři známky. Tři známky jsou tam nalepené protože Walderode, když vstoupil do té sudetsko-německé strany, tak tam se to potom krylo s jeho nástupem do Wehrmachtu, takže tím mu automaticky vlastně bylo to členství pozastaveno, ale nebylo mu zrušeno. Co je další takovej důležitý, řekněme, takový důležitý důkaz, tak to je jeho příslušnost vlastně, státní příslušnost, kdy existují dva takzvaný Fragebogen, to znamená dotazníky o státní příslušnost a oba dva ty dotazníky, ty teda, Vladimíre, ještě k dispozici nemáš, ale ty já ti taky zašlu, tak ty právě dokazují, že Walderode skutečně žádal o německé občanství. A jak všichni víme, tak v podstatě Benešovy dekrety se týkaly osob, které neměly československé státní občanství. Proto taky Walderode chtěl po válce nabít zpět československého státního občanství. Nicméně k této žádosti máme opět zde písemný důkaz o tom, se jasně vyslovil v tom smyslu, že se vzdává veškerého svého majetku a že mu jde jen a pouze
o občanství jako takové. Takže... Já, ano, tady mám právě před sebou Zdeňku ten doklad. Mm-hmm. A tady až jmenovaný je to doklad sice už z roku 56, nicméně on tady uvádí sám, že až do okupace měl československé státní příslušenství, ale okamžitě po vypuknutí války, tedy za okupace, získal německou státní příslušnost a sloužil v německé nacistické armádě. Po skončení války, a to, tam se dostane potom ještě další věci, on byl vyšetřován kvůli špionáži, protože bydlel u hraběnky Lobkovicové, která byla odsouzena za špionáž po válce. Tak on po skončení války v 45. zažádal o ponechání státní příslušnosti československé, ale nebylo mu vyhověno, až dne 6.12.47 mu vyhověno bylo. Ovšem v roce 1949 po získání dalších zkušeností z jeho činnosti, příslušnosti k SDP, to znamená Süddeutsche Partei, Henleinovců a Wehrmachtu nacistickém, tak mu to bylo zase zrušeno. A on byl, tady píše, v protokolu sepsaném 19.8.45, to znamená před únorem, se uvádí doslova, je to fotokopie, ty to víš, v dopise adresovaném ministerstvu místního národního výboru v Radiměřicích jeho právním zástupcem doktorem Schiedlefem se uvádí, že Judr Karel de Furs Walderode nemá námitek proti konfiskaci jeho majetku. Rovněž v protokole sepsaném dne 19.8.1945 Karlem de Furs Walderode v Dolní Měřicích se tento vyjádřil, že souhlasí s konfiskací svého majetku a v případě, že by jeho právní zástupce podal o své vůli proti tomu odvolání, toto nesouhlas, neuznává a s ním nesouhlasí. V dopise národnímu správci Nezdarovi píše Walderode výslovně, že se vzdává svého majetku a tyto doklady jsou, prosím, k dohledání. Navíc on tento v dalším dokumentu, který tady máme, tedy díky Zdeňkovi samozřejmě, tak se uvádí, že on byl vazebně stíhán a právě proto podezření se práce nebo napomáhání cizí mocnosti, to bylo zřejmě ta německá Gehlenová organizace, která fungovala i po válce, kterou převzalo Německo po nacistech, a že on tvrdí nebo nabízí za své propuštění vzdání se majetku. To tam, na to taky jsou doklady. A potom tady máme ty dopisy, kde tohle to sám dává. Takže jestliže by měl ten kasační soud, jestli to tam dají ta radnice Turnova, tak tady z tohoto dokladu jasně říká se, že jestliže se toho dobrovolně vzdává a pokud by právní zástupce o své vůli proti tomu podal odvolání, tak toto neuznává a s ním nesouhlasí, tak není žádný právní důvod k tomu, aby se mu navracel tento majetek. Jo? Navíc, ano. Navíc, a teďka zase nechám mluvit tebe, Zdeňku, co ty víš o tom? Myslíš k tomu majetku, Vladimíre? Myslím k tomu, s kým se stýkali za války celá rodina Walderode. My tady máme doklady z návštěvní knihy. Tak jasně. O tom. Tak já začnu návštěvní knihou Hrubého Rohosce, protože my máme její kopii a to mezi lety 1938 do roku 45 a kromě tedy hojných návštěv jiných šlechtických rodů, tak jsme tam narazili i na stránku, kde byly popsaný vysloveně vojáci Wehrmachtu. Takže pokud svědectví nebo pokud svědkové, kteří dnes bohužel již z
z té velké části nežijí, tvrdili, že byli nacisté na Rohosci, tak samozřejmě tato návštěvní kniha to minimálně na té jedné stránce dokazuje. A já to tu mám před sebou, bylo to v roku 1940 a přímo datum 21.7.1940 bylo tam raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sedm příslušníků Wehrmachtu. Nebyli to žádní vysocí příslušníci nebo důstojníci vysocí, ale já jsem trošku udělal taky rešerži těchto osob. Ano. A to za pomoci jednoho tady známého právě v Berlíně, který se archivům věnuje už 30 let, takže on mi hodně rychle vyhledá, když něco potřebuju. A minimálně u třech z nich jsme našli samozřejmě, že bylo proti ním po válce zahájeno samozřejmě trestní řízení, a protože se měli dopustit nějakých zločinů, řekněme, válečního charakteru. To znamená, že se za války chovali i proti nějakým určitým prostě pravidlům určeným. Tak, to je k tomu. Ještě bych dodal, Zdeňku, přesně k tomu, co jsi říkal, promiň, budeme se také doplňovat. Já tady mám k fotokopii, je to napsáno Rohozec tenis turnír 15. 17. augusta 1940, kde se hrál právě s oficíry a nejen z Wehrmachtu, ale i z dalších složek, sehrál na Hrubém Rohosci turnaj tenisový, který pořádal Walderode. A mezi jinými tam jsou jiné jména nacistů i třeba v takových těch středních funkcích, jo, řekněme kapitáni majoři. A jsou tam všichni, tyhle ti, to je jeden, to je jich tam osm. A v tom podpisovém archu tady, tak tam jsou dále skoro všichni šlechtici, tehdejší šlechtici, a to je další zajímavá věc, co se k tomu dostane později, když budeme mluvit o těch návštěvních knihách, takže tam jsou Rohanové, Lichtensteinové, jsou tam Lobkovicové, Kollerudo Mansfeldové, ještě dále Černínové. Takže například předek Černína, který dneska funguje ve Senátu, hraběte je Černína, tak ten byl na tomto tenisovém turnaji pro nacisty přítomen, protože tady existuje, máme tady tu fotokopii toho u těch účastníků. Tak teďka těm návštěvním knihám. Já ještě k té návštěvní knize jenom dodám, že ty jména těch rodů, který se jmenoval Vladimíre, tak samozřejmě ty se tam objevují v podstatě ve všech těch letech. Ano, a zajímavý potom je vlastně sledovat ten vývoj, protože po roce 1900 nebo v průběhu roku 1943 bylo už jasné, že Hitler jaksi válku nevyhraje. A na tom právě Johana Kammerlande a teda její právní zástupci v podstatě stavěli tu celou tu kauzu tak, aby dopadla ve prospěch tedy samotného Walderodeho. A tam je tím hlavním důvodem právě to, že tak jako spousta, řekněme, kolaborantů, nacistů a dalších, tak oni, když zjistili, že se situace otáčí, tak přecházeli, tak se říká, na tu druhou stranu, na tu správnou stranu, ano. A proto dneska ty hlavní argumenty, které u soudu zaznívají, tedy v souvislosti s kolaborací nebo nekolaborací, tak jsou, že Walderode v podstatě byl, řekněme, že pomáhal odboji a že ukrýval kdesi cosi na svém zámku a tak dále a tak dále. Může to být pravda, nicméně to stále nemění nic na faktu, že minimálně do toho roku 1943
prostě byl velice aktivní u té, řekněme, německé strany. A když se bavíme o těch návštěvních knihách, tak já tady mám před sebou ještě jednu návštěvní knihu. A to je návštěvní knihu říšského protektora Konstantina von Neurata, kterému se klaněla tehdejší československá vláda, vlastně když on jako první protektor přijel, tuším, do Československa na Pražský hrad. Tak v této knize návštěvní tady máme například ze 4.7. z roku 1939 zápis, že u něj byl Karl Graf de Furstwalderode a jednalo se tedy určitě o toho jmenovaného, kterého se týká ta kauza, protože je tady napsáno Prah 3, úvoz 3 a to byla právě adresa toho Karla de Furstwalderodeho. Potom tady zajímavý je ještě jméno pod tím, kde je napsaný Rudolf Graf Sereny, protože Sereniové byli taky, řekněme, návštěvníky hrubého Rohosce. A najdeme v té návštěvní knize tohoto říšského protektora těch rodů, řekněme, také víc jak dost. Ale znovu tady máme 25.11.1940 Graf und Gräfin des Furstwalderode opět Prah, co to znamená, kol, to nepřeštu 17, ale je tam napsáno Praha, takže... Kolfetern? Nevím, není to špatně to předtím přečíst, no. Je to špatně, on to umí číst právě ten můj kamarád, tyhle ty starý ty, takže on mi jako všecko... Kolbenstrasse. Tak. Potom tady máme další rodinné příslušníky rodu de Furstwalderode. Vidíme například, že 10.3.41, že tam byl Kuno Theodor, a tak dále, a tak dále. Takže ty styky samozřejmě jsou nepochybný, tedy s tou, řekněme, s tím nacistickým politickým režimem tehdejším. A je dost zarážející, že ani toto například soudům nestačí. Když Walderode vlastně písemně přiznal, že byl aktivním členem tedy ve Wehrmachtu a že byl potom ale u vlastně německý špionážní kontrarozvědky v Praze. On působil na takzvaný Abwehrstelle Prah. To byla kontrarozvědka SS, která se teda zabývala špionáží, tak je zajímavý, že ani toto soudy nějak moc netrklo, protože do takovýhleho, řekněme, do takovýchto složek bezpečnostních člověk se bez prověrky, bezpečnostní prověrky nedostane. A nebylo možné, aby se vlastně Walderode dostal jenom tak jako z ničeho nic právě až do takovýchto, řekněme, nejvýše postavených tajných složek. S tím, že samozřejmě Walderode a Kammerlande a jejich právní zástupci argumentují tím, že on nikdy nebyl příslušníkem žádné nacistické politické strany NSDAP, SDP. Mimochodem, ta Süddeutsche Partei se stejně
potom sloužila NSDAP. Ano, ano. A zaprvé toto samozřejmě, jak jsme říkali, jasně dokazuje třeba už ten seznam, který je v archivu v pražském, a dokazuje to i vůbec jeho působnost právě u toho Abwehru. On tam byl aktivní v překladatelské skupině, to znamená, že vlastně, když se ten Abwehr, to oddělení, dostalo k nějakým cizím, řekněme, dokumentům, tak jeho teda pracovní pozice nebo pracovní náplň byla taková, že on měl jenom překládat. Ale oni samozřejmě jenom nepřekládali, oni i vlastně třídili ty dokumenty a třídili je tím způsobem, že v podstatě na osoby, řekněme naším slovníkem, pohodlné a nepohodlné. Jo, takže i to jejich i ta jejich činnost měla vlastně potom dopad na to, jestli ty osoby, které se v těch svazcích, které oni zpracovávali, nacházely, tak jestli půjdou třeba do vězení, nebo dostanou těžký žalář, nebo prostě dostanou trest smrti. Tak já ještě dodám, že se nejedná jenom tady na České republice, jenom na okraji, že jsem to teďka zrovna tady našel. Byla to návštěvní kniha zase ve 45. roce, tak ten, že představte si, že 29. dubna 1945 byl u tehdejšího protektora, myslím, že to byl ten delegů, se jmenoval, anebo jestli to byl ten kancléř, nevím, kancléř, jak se jmenoval, Karl Hermann Frank, dělal z toho říšského tam komisaře, nebo já nevím, jak měl ten titul, tak tam vážení byl Emanuel Liechtenstein, von Liechtenstein. A byl tam ještě v dubnu na návštěvě u toho delegů, delegua Liechtenstein, a Liechtensteinové mezi námi žalují Českou republiku o nahrácení, jestli se u Walderodeho jedná asi o 2-3 miliardy, tak Liechtensteinové tady požadují majetek asi za 40 miliard. Jo? Takže tady máme doklad v případě soudu, že bychom to mohli Zdenku taky poskytnout, já jsem to taky vyhrabal, že tady Emanuel von Liechtenstein byl u toho říšského protektora, který nakonec byl, anebo jestli to byl Karl Hermann Frank, oba dva byli popraveni, protože neutekli, 29. dubna 1945. Mimochodem tam byl v tom dni ještě Rohan, byl tam Černín a další a další. Takže to by byla další v podstatě jakoby důkaz toho, že těm Liechtensteinům se to nemá vydat, stejně jako těm rodů de Furus Walderode. Další. Vemte si, my jsme vydali materiály, teda ty majetky Rohanům, respektive Lobkovicům, a ty tam chodili taky. Tady se soudějí Colloredo Mansfeldové, ty tam byli každou chvíli, že jo? Ale Zdenku, co říkáš na to, že v roce 4. října 1945 byl jako osoba nebezpečná, byl to zemský odbor bezpečnosti, tak byl Walderode vězněn a on zažádal o propuštění s tím, že se, aby nemohl to, takže se vzdává veškerého svého majetku, a na to je taky doklad, a je to samozřejmě doklad ještě před 48. roce, tohle je ze 4. října 45., takže tento materiál by eventuálně musel ten soud přeci do paroma vzít v potaz. Já se divím, Zdenku, podle tebe, jak je možný, že ten královéhradecký soudce jim to vydal? On to vydal jenom na základě toho, že mu byla v 47. roce přiznáno občanství, ale v 54. roce
mu bylo odňato, tady čtu, protože nesplňoval podmínky toho občanství, respektive dělal tam nějakou tu nekalou činnost. A potom ten soudce vzal v potaz, že mu ten zrádcovský Ruml v roce 92 to občanství přiznal. Ale to by mělo být zmateční, protože už jednou bylo rozhodnuto o jeho nepřípustnosti mít české občanství, tak já nevím, jak to teďka řešit, ale myslím si, že tady máme jasné důkazy o tom, že on zaprvé, protože tady máme i ty přihlášku do toho SD, teda sudetoněmecké partie Henleinovcům, máme tady další, že se vzdal majetku. Nevím, jak je to možné, že to, aspoň vidím, jak je tady bordel v té naší justici. Co ty na to? No, on tam byl, ten bordel, i v tom roce 1940, tuším sedm. Sedm, ano. Protože on, když dostal tehdy jakože poprvé to občanství, tak on ho nedostal v podstatě úřední cestou nebo tím úředním postupem tak, jak po právu tenkrát byl, ale on ho v podstatě dostal díky tomu, že nějaký úředník na magistrátě... Byla to úřednice? Nebo úřednice, ano, na magistrátě mu v podstatě toto státní občanství uznala. Ano, bylo to na místním národním výboře v Dalyměřicích. Ano. A tady samozřejmě potom přišla zpětně zpráva z ministerstva vnitra, které se proti tomuto ohradilo a s napomenutím, že takovýto postup není zákonný a jednoznačně se tam píše, že vlastně vydávání státního občanství nebo o vydání státního občanství může rozhodnout pouze právě zmíněné ministerstvo. Ne žádný úřad. Takže i tohleto navrácení vlastně státního občanství tomu Walderodemu je dost sporný a samozřejmě tenhle ten případ je i hodně řekněme složitý v tom, že sám Karl de Furs Walderode byl právník. Ano. A on každý krok, který vlastně udělal, tak ho udělal tak, aby byl v podstatě pro něj obhajitelný, jakkoliv. Protože jako právník věděl, jak se to dělá. A proto například existují dvě členské průkazky do SDP. Proto například on šel tím způsobem té žádosti o to státní občanství, jak jsme teď popisovali. Protože on věděl, že když to bude zmatečný, tak že mu to dává prostor samozřejmě pro manipulování, nebo nevím, jak bych to řekl. A pokud se bavíme o, nebo pokud si zmínil Vladimíra Rumla, tak samozřejmě Walderode to nebyl jako jedinej, ale tam za Rumla těch státních občanství dostalo strašná spousta jako takovýchto, řekněme, vlivných lidí. Jo, já si myslím, že tam už to měli pěkně dopředu právě dohodnutý, že se jim navrátí majetky a že že z nich půjde, jak se říká, malá domů. Ano, a ještě navíc je paradoxem, že ten národní výbor, a potom to bylo i na tom národním výboru v Turnově, tak ten vydal to občanství neoprávněně v tom 47. roce na základě dobrozdání českých nebo československých občanů, kteří se za něj zaručili, že to byl dobrý Čech a že bojoval proti nacistům, paradoxně on člen Henleinovské strany, člen nějaké ty ve Wehrmachtu, takže bojoval. Ale já tady mám díky Zdenkovi v ruce seznam všech lidí,
kteří měli co dočinění s něco v tím SDP, tedy s těma seznam členů Sudetendeutschpartei, a máme tam i žádosti českých lidí, kteří tam vstupovali. A teď si představte, že tady v těch žádostech je, jsem našel, tam měli asi pět těch dobrozdání ta radnice, nebo šest, čtyři z nich to byli čeští obyvatelé, kteří se dali do služeb toho Německa, to znamená do Henleinovské strany, a ti mu potvrdili u toho úřadu, který to dostal neoprávněně, že to je dobrý Čech a že nebyl nacista. Takže sudetští, teda Henleinovci, čeští Henleinovci, kteří tam stoupili a nebyli nějak významní, takže nebyli asi stíhaní, tak ti potom podporovali a potvrdili tomu úřadu a té úřednici, že on byl dobrá Čecha. Samotní Henleinovci, jo. A tady máme ty seznamy, to je samozřejmě díky Zdenkovi, a máme tady k dispozici, takže se to dá taky použít. Tam jsou samozřejmě ty veškeré výpovědi a ty dobrozdání, které na něj byly napsané, a skutečně, když si je člověk jako pročte, tak by si řekl, že on musel být snad pomalu ten Walderode svatej. Ale když se potom, jak si správně říkal, člověk podívá na ta jména právě do těch různých seznamů, tak zjistí, že byli všichni vlastně jedna ruka, jo? Nebo šli ruku v ruce. A já jenom tady k tomu doplním takovej svůj osobní poznatek, protože já samozřejmě už jsem zmínil u tebe v jednom pořadu, že se znám tady s jednou, řekněme, oni nejsou tituly v Německu zakázaný, je nosit, ono je zakázaný je používat, ale můžou se nosit. Jo? Takže ona je opravdu s jednou hraběnkou právě, která teda se neznala s tímhle s tím rodem de Furstwalderode, nicméně také jim bylo z české strany nabídnuto, že můžou získat zpátky zámek v pohraničí, který jim byl na základě Benešových dekretů zabaven. Ale, a teď pozor, bez dalšího příslušenství. To znamená, že stát se chtěl zbavit zámku, v podstatě budovy, která je velice náročná a nákladná na údržbu, ale ty majetky, jako polnosti, lesy a tak dále, tak samozřejmě do toho nezahrnul. Je to velice, řekněme, zase z té české strany takový jako vyčuraný krok, kdy se vlastně stát zase chtěl zbavit prostě něčeho, o co se nechtěl starat. Ale co chci říct, tak tato hraběnka a vůbec celá její rodina, oni vlastně tuto restituci zamítli. Za prvý se teda strašně divili tomu, že je vůbec česká strana oslovila, protože oni považují vlastně Benešovy dekrety za vyrovnání se s minulostí. A ona mi sama řekla, že je naprosto nepochopitelný, proč se vlastně otázka Benešových dekretů vůbec kdy otvírala, protože toto by mělo zůstat navždy jako uzavřená jasná věc a nemělo by se, řekněme, s tím vůbec manipulovat. Protože ta doba byla nějaká, ty lidi, kterých se to týkalo, tak samozřejmě se chovali tak, že jim z těchto důvodů
byly prostě ty majetky zanedbány, pardon, zabaveny. A jejich děti nebo jejich potomci nemají vůbec mít žádný ani morální právo žádat něco naspátek. Protože pokud by to dostali naspátek, nebo by jim ta žádost prošla, tak nejenom, že by došlo k prolomení těch Benešových dekretů, ale v podstatě by došlo k popření těch důvodů, proč se vlastně na jejich předky ten dekret vztahoval. A ona sama mi říkala, že samozřejmě, že tam, protože ty rody byly obrovský, jo, tam se nedalo většinou, tam se nedalo ukázat prostě jedním prstem na celý ten rod. Někdy se ty rody i v té době hlavně prostě roztrhly, jo, protože jedni chtěli být s Němcema a ty jiní řekli, že ne. Jo, a to byl právě třeba příklad tohohle z toho rodu tý, právě tý zmiňovaný hraběnky. Hmm. A ona mi sama říkala, že i přesto, že třeba její teta ze stejného rodu, když vynášela pod sukní z koncentračního tábora novorozeňata vlastně a hrozilo jí, když by jí chytli, tak by jí hrozil, že jo, zastřelení, tak, že to je jedna stránka věci, ale druhá stránka věci je bohužel ta, že prostě nějaký její jiný tamhle příbuzný z toho rodu prostě seděl někde tamhle v kancelářích NSDAP, jo. Hmm. Takže to je právě i ten důvod, proč by se do toho nemělo hrabat. A ještě tady zmíním právě toho svého známého, který mi pomáhá s těmi archivy, a ten, já jsem mu říkal, on se mě samozřejmě ptal, proč hledám tyhle ty věci, proč mě zajímá Walderode a tak dále, tak jsem mu popsal právě tu situaci s tím navracováním majetku v České republice a s vlastně s těma Benešovýma dekretama, co teď s nima provádějí, nebo ne teďka, ale už od roku 89. A on mi sám řekl, jo, já ho budu citovat, jo, jo, on nikdo z nich nekolaboroval. Oni byli všichni v tom v odboji. Smál se tomu. Prostě samozřejmě někteří kolaborovali, protože tomu prostě věřili a bylo to pro ně výhodný. Jiní kolaborovali proto, protože nechtěli ztratit ty svoje tehdejší majetky a řekněme i tehdejší svoje postavení. Ale v podstatě většina z nich prostě k tomu režimu šla, ať už z toho nebo z toho důvodu. Některé ty rody odešly, zanechali tady majetek a odešly třeba do Velké Británie nebo do Spojených států amerických, tak na ty se samozřejmě Benešovy dekrety nevztahovaly. Ale Walderode tady je prostě u něj naprosto jasný, že on měl, že v podstatě on nebyl jenom obětí nějakou toho režimu, že v podstatě tam musel být, protože neměl jinou možnost u té, řekněme, Zídoče partaj nebo vůbec se k ním jako přidat. Ale u něho je evidentní, že on ještě dělal nad rámec toho i věci, které v podstatě s tím režimem úzce souvisely. A to právě, ať už je to jeho působení u toho Wehrmachtu, já tuším, že on byl v nějaký tý Panzerdivision v Německu, a nebo potom, což je zásadnější, právě v tom, u toho Abwehru v Praze. Ano, přesně, tak on byl převelený, protože sám od sebe nemohl německý z Wehrmachtu odejít někam jinam, to znamená, že byl doporučený. Ale já tady mám další dokument před sebou. Je to dokument jednací číslo 13907. Je to z roku, je to z 30.9.1947. Je to Zemská úřadovna státní bezpečnosti v Čechách,
která se zabývá intenzivně šetřením nejen ty hraběnky, myslím, že já nevím, jak se jmenovala teďka, Lichtensteinový, ale i právě Walderodem z podezření z protistátní činnosti pro cizí stát. Takže tohleto, pak to tam je popisované strašně dlouho, ale je to ze 47. roku, takže to je relevantní doklad. A teď navíc. Mám tady opisy a tyto vyšiště lidí, kteří podpořili češství Walderodeho u tom úřadu v tom roce 47. Tak tady to třeba napíše, byl strašně dobrý Čech, píše jakýsi Jaromír Frič, majitel firmy, a tento Frič zároveň byl členem sudetoněmecké strany s pořadovým číslem 354. Dále, to jsou jenom malý, tak je víc, a dále tady mám jakéhosi, poslouchejte, Jindřich Kolovrat krakovský hrabě vlastní rukou, který byl stíhán nebo vyšetřován stejně tak pro protičeskou a pro německou činnost, a ten člověk, to znamená hrabě, Jiří Kolovrat, to je známý, že jo, taky, tady píše, potvrzí tím to, že doktor Karel de Furs byl zarputilým nepřítelem nacismu. Mluvil vždy česky a z Čechy a měl antifašistický postoj. Dle mého názoru je zhoden, aby mu byla udělena československá státní příslušnost. 10.8.1945. Jak je možný, že tyhle dopisy, ten úřad, je to notářsky ověřené, tohleto, prosím, ten podpis samozřejmě, tak jak možný, že tohleto vzal v potaz, protože jak může být člověk antifašista, když slouží nejenom ve Wehrmachtu, ale především v Abwehru. To je jedna věc. A další, tady byl Karel de Furs Walderode, to už bydlel na Praze 3 úvozu, podává 2. srpna 1945, zastoupený nějakým advokátem, žádost o osvědčení o okolnostech v paragrafu 2 odstavec 1 dekretu prezidenta republiky ze 2. srpna. A píše tam v tom, že v podstatě on nebyl nacista. Jo? Jak je možné, tedy, že se vůbec nebralo, ještě zaplatil tady nějaký kolky a tohle, nebralo v potaz jeho členství, který je tady prokazatelný z těch archivů, nejen ve Wehrmachtu a v Abwehru, ale i třeba v té sudetoněmecké, v té henleinovské partaji, a že mu to nějaká jakási úřednice tam na základě pověře i v zastoupení starosty tehdejšího, ano? Takhle bychom zase to nedahali, ona to neudělala sama, to i starosta řekl. Takže tady máme znění Benešových dekretů, ale tady aspoň vidíme, jakým způsobem se těmto vychytralým lidem, jakým způsobem se jim dařilo přesvědčit, a já si myslím, že v tom hráli taky nějaký peníze. Tak 100%. Tak, že se jim podařilo získat to české občanství, ale jak jsem tam četl, v roce 56 mu bylo odňato, protože bylo prokázána jeho protičeskoslovenská činnost. Bohužel, Vladimíre, my tady máme takový zákony, že v těchto případech právě soudy vlastně neberou v potaz důkazy, které jsou po roce 1948. Takže to je takový docela stěžující, ale například ten dokument z toho roku 1956 přivádí právě určitý vodítka. A proč o tom mluvím? Protože my, když jsme byli v tom archívu, tak tam se nedalo nevšimnout, že ve spoustě z těch archivů chybí vlastně stránky, protože tam byly vytrhané, to tam bylo vidět. A co se týče toho archívu
jako takovýho, tak ten měl prý údajně, to byly složky, které když se dali na sebe, tak měly přes 4 metry. A skutečně dneska už je tam svazek, který když postavíte, nebo svazky, které když dáte na sebe, tak mají v průměru nějakých 20 cm. Takže někdo si dal obrovskou práci s tím, vlastně ty stěžejní, řekněme, nebo ještě další důkazy, jako zlikvidovat. Tak já tady mám, ono přesně jenom něco zbylo. Ze dne 24. září 1947 tady Zemská úřadovna státní bezpečnosti v Čechách tady uvádí, že vyhlásila sledování JUDr. Františka Šenborna, to byl jeden z těch právníků Walderodeho, tak sledování a zjistilo se, že se stýkal s jakýmsi právníkem Hůlou, proti kterému bylo vedeno mimořádným lidovým soudem řízení pro závadnou činnost během okupace a byl mu sebrán dům pod národní správu, protože byl konfident gestapa a s ním se právě tenhle ten stýkal. Není sice na té policejně hlášen, je bez stáleho zaměstnání a pokud bylo zjištěno, žije z čátek, které dostává od svých příbuzných a odměn za různé intervence, které provádí. To znamená, že tenhle ten Šenben za peníze to dělali Walderodemu. Navíc tam bylo právě u té hraběnky se tam scházeli, kde byl i Walderode, a tam byla častá návštěva velvyslance Velké Británie Nicholse, který byl také velmi častým hostem v letních měsících na těch zámcích třeba Dobřenského v Podštejně, nebo byl na Rohosci taky. Jo, takže tam jsou další a další takovýhle materiály a proto byl ten Walderode zatčen a stíhán vazebně a on požádal o propuštění z vazby za výměnu za to, že se vzdá veškerých nároků, a to i v budoucnu, a to už jsem tady četl, na své majetky. Jo, to znamená, že na základě toho, když už nic neměl, tak ho nechali jít. A ještě navíc neměl to český stát nebo československý státní občanství, takže ano. On se odstěhoval do Rakouska. Takže ano. Bylo to dáno, tady to vyšetřování bylo ukončeno a někteří ty lidé byli obžalovaní. Bohužel mezi těma obžalovanýma tam ten soupis obžalovaných tady není. Asi to bylo jedno z těch, který to... Ano, to jsou právě ty chybějící dokumenty, které jsou z těch archivů vybrakovaný. Ano. Dokonce jsou vybrakovaný tím způsobem, že tam opravdu člověk vidí ten utržený list, že kus toho listu vlastně u té vazby tam ještě jako vyčnívá a je vidět, že je to z toho vyrvaný. Jo. Takže to... Je to prosím, je ty. Ano. Byla tam snaha některé důležité, takhle to řeknu. Bylo to vyrvané, protože se vědělo, a já jsem přesvědčen o tom, že to bylo vyrvané dřív než před listopadem 89, protože se vědělo, že se dělá všechno proto, aby se znova objevily tyto rody a že jim budou vraceny ty majetky. Jo? A samozřejmě, protože to bylo všechno připravené, tak se některé ty materiály ztratily. To je to samé, jako že se velká většina svazků STB ztratila, byla skartována, spálena, a byla to většina svazků těch největších STBáků, které ta nová moc dosazovala potom do těch vedoucích míst. Takže aby tam nebylo k nalezení, tak to bylo spáleno, skartováno a nebyly tam ponecháni jenom ty malé ryby, které potom byly vláčeny po tisku a to byly lidičkové, kteří se chtěli podívat třeba za sourozencem a někam na západ, tak se museli podepsat k tomu ty spolupráci.
Ale tady to vidíme, že zase, tak se podívejte, kdo například osvědčil, teď jsem tady vyhrabal a to tě bude Zdeňku zajímat. Potvrzuji tímto, že dle mého přesvědčení, zakládající se na dlouholetých stycích, Judr Karl de Furs, Walderode, byl vždy ryze českého smýšlení a tak dále, keci, keci. A víte, kdo tam je podepsán? No, kdo? František Schwarzenberg. Aha. Tak Schwarzenberg ten konec konců dostal už, že? Ano, ale aspoň vidíte, kdo, co to bylo za lidi, kolovrat Schwarzenberg. A tito lidé dosvědčovali Walderodemu, že jsou správní Češi. No, já nevím, máš, Vladimíre, informace teďkon o tom, jak by mělo, myslím, do budoucna probíhat ty další jednání a jak by to mělo, co by se mělo dít dál, protože já se přiznám, já jsem to teďkon nesledoval. Já ti to řeknu, Zdeňku, samozřejmě se o tom budeme bavit, co já mám informace, ale teď si dáme doštět na dvě přestávku, protože jsem koukal, že jsme to jaksi přepískli časem a už máme toto nějaký přestávku a pustíme si nějaké odlehčující písničky a pak se k tomu vrátíme, připomněj tu svoji otázku, já nějaké informace mám, jo? Dobře, výborně, tak jo, děkuju. Takže teď došlo na 9, vážení přátelé, si poslechněte písničky a pak můžete psát dotazy, volat a my si budeme povídat se Zdeňkem o materiálech, o Walderodem dál. Tak máme po přestávce, vážení přátelé, a protože jsem musel opět restartovat, tak zavolám znova, musím zavolat na Skypeu Zdeňka Chytru, protože asi se to dneska toto vysílání někomu nelíbí, a to tak, že moc. Tak já ho volám. Slyšíme se, Zdeňku? Já slyším dobře. Já taky slyším dobře a jenom musím posluchačům říct, zaprvé psali jste mi, že se dostala do smyčky. Restartujte si počítač, protože jak tam se tam ta chyba objevila, tak se to tam furt, když si restartujete počítač, tak to bude hrát normálně. Takže my pokračujeme se Zdeňkem dál. Tak Zdeňku, ty jsi měl dotaz, jak to zatím vypadá. Ano. Tak zaprvé, podal městský úřad Turnov, podal, jak jsi mi říkal, stížnost tomu kasačnímu, nejvyššímu kasačnímu soudu, tedy nejvyššímu správnímu soudu, s tím, že jsem jim poskytl nějaké materiály a musím se spojit ještě s tím předsedou Národní prosperity, který to zjišťoval a zprostředkovával, že bych byl ochoten se spojit s tím starostou Turnova a poskytl bych jim ty materiály komplet, který si mi dal, protože jsou hodně vypovídající. A to je jedna věc. Uvidíme, jak se k tomu postaví. V případě, kdyby nejvyšší správní soud pro pochybení zrušil rozsudek krajského soudu, pak by to bylo v pořádku. Nicméně už teď pracují právníci SPD, celý tým právníků, ústavní právníci pracují na přípravě eventuální ústavní žaloby na tuto kauzu. A já jsem se domluvil s Tomem Okamurou, že mu veškeré podklady, které mám k dispozici od tebe, plus kdyby byly nějaké ještě další, kdyby si získal tam o tom abvéru, takže bych mu předal a oni by to zapracovali, protože mi říkal po dohodě s tím právníkem jedním, který mu okamžitě volal, že pokud máme takovéto listinné doklady a důkazy, takže to je vždycky lepší, než když se tam hovoří prázdná slova. A tady už jenom je velice zajímavé, když si vezmeme seznamy těch lidí, kteří se přihlásili do Henleinovské strany. A
a nebo dokonce k německému, k Němcům jako. Jsou to neskutečné seznamy. A tam si představte, že tam nechodili, k těm Němcům se nedávali jenom šlechtici a továrníci a tak dále. Ale například tady vidím, že se tam dostal nějaký Julsbecher Ludvík, číšník. A teď se poslouchejte, většinou ta jména byla německého původu. Třeba Gertrude Straka, studentka. Renáta Ströher, úředník, úřednice. Paula Strunz, knihkařka. Další třeba Friedrich Strasenberger, student medicíny. Nebo tady, no skoro všechno německá jména, ale i Češi tam byli. Například tady doktor František Stránský, narozen 1907, lékař. Já tě zastavím, promiň, že tě skáču do řeči. Tak právě tento doktor Stránský byl mimo jiné také velice častým návštěvníkem Hrubého Rohosce. Ano, ano, právě jsem proto jsem to tady říkal, že jsem ho tam taky viděl v těch seznamech, máš pravdu. Jak jsem ti to vzal. Ne, to je v pořádku, samozřejmě, proto jsme tady oba dva. Takže, rozumíš, to jsou všechno tohleto lidi, kteří se tam přihlásili, to neskutečné množství lidí tomu němectví. A já jsem strašně, strašně rád, že jsi to zpracoval, že jsi to vyhrabal, protože abych se ti přiznal, tak já se obávám v současném stavu v České republice, že to, jak jsi říkal, že se ztratili některé ty listy a ty jsou ty archiválie vytrhané a tak dále, tak zaplať pámu, že máme aspoň tohle, protože se obávám, že se ztratí i některé z těchto materiálů, které máme ofocené. Jo? Nebo které si nechal ofotit. Jo? Takže... Já ještě uvidím, co mě čeká právě tady v těch německých archivech, protože jenom v tom Freiburgu mi napsali, že mají pro mě několik desítek složek z několika a v každý je několik stovek vlastně listů aktu, takže ono to bude docela dost náročný, ale uvidíme, jestli tam na něco samozřejmě narazím a potom mě odkázali ještě na další archivy, kde by mohly být další věci. Takže je to opravdu časově velice náročný, ale uvidíme. Já doufám, že v těch archivech prostě tady dál něco najdeme. Je to velice důležité a já jenom další tady dám takový dokument, krátký dopis. Představte si, že pro proti německou činnost, nebo to byl Němec, oni se přihlásili k Němcům Černínové a chodili tam, ale on něco provedl, nevím, tady se nejedná, nevím o čem, ale píše tady jeho manželka Ida Černínová. Milý hrabě de Furs, děkuji vám srdečně za váš dopis, kterého jsem v této hrozné chvíli čerpala útěchu. Nikdy vám nezapomenu, co jste vše pro drahého Humprechta před jeho smrtí udělal a jakou jste mi byl oporou v této těžké době. Jsem si plně vědoma jeho, jaké riziko jste na sebe vzal, poněvadž Humprecht byl k smrti odsouzen. Budu vám vždy vděčna za vše a věřím v trvalé naše přátelství, vaše Ida Černínová. Byla to podobně další šlechtnična, která mu tímto dopisem chtěla Valderodemu pomoci a potom byla stíhaná, to tam se v dalších těch materiálech, stíhaná v té aféře špionážní, protože se tam u nich v tom domě, kde i bydlel i Valderode právě před koncem války a po konci války, kde se schovával před českými úřady, tak se tam dostal i další záhadný člověk, který byl zpřízněn s královskou britskou rodinou. Takže proto ho taky vyšetřovali a je to jasné. Tak já si myslím, že tady z toho vidíme, kolik těch českých občanů, československých občanů, žijících tady v Čechách, v Praze konkrétně,
se hlásilo do německé, k Němcům, tedy do, k německému občanství. A největší paradox, jak jsem už říkal, že někteří z nich potom byli ti, kteří byli podepsáni, tito v podstatě naturalizovaní nacisté, podepsáni jako Češi pod dopisy osvědčujícími u Walderodovi, že byl Čech a že nebyl u nacistů. Takže, a další věc, tady jsem se dočetl, že to, určitě to Tomáš taky, ne, určitě, když jsi mi to dal, tak to je jasný, že i po celou dobu okupace Walderode vlastnil sbírku palných zbraní, a to jak dlouhých, tak krátkých. A já se ptám akademicky, kdo za okupace směl vlastnit zbraně civilních obyvatel, když to víme, že on nebyl nacista. Jo? Já jenom bych ještě takovou poznámku k té Abwehrstelle v Praze. Jenom pokud posluchači to nevědí, tak právě vlastně tato kontrarozvědka se podílela a naplánovalo se tam například vypálení Lidic. Ano. Jo, takže a právě u týhletý kontrarozvědky přímo tady Walderode tedy působil. Ano, působil a tady mám zase další na druhou stranu dopis jakési Elišky Bochničkové, která spolupracovala s Walderodem a jejíž manžel s tím nesouhlasil a tady se uvádí, že ona strávila část na zámku s tím manžel, na Rohosci, a on se tam s tím jako nemohl jako vyrovnat a tady se píše, že byl poslán do Buchenwaldu. Mm-hmm. Jo, takže samozřejmě, že tady a její bratr taky, jako do mého bratra z Buchenwaldu, který tam byl potom poslán, takže ono to jsou věci, ten se u toho na tom úřadě neobjevil, teda ten dopis samozřejmě, ale takhle v tom je tam někde. Tady mm-hmm. se o toho hovoří zase, mám tady další dopis, který hovoří o tom, že on působil asi pravděpodobně v tom Abwehru jako tlumočník. Ano, on tam byl u té, to byla Dolmetschergruppe. No, tady píšou, že k nám přicházel na přelíčení u vojenských soudů, teda nacistických, že jo, vojenských soudů, mm-hmm. kde byl přibrán jako tlumočník. Takže samozřejmě zase se lze položit akademickou otázku. Německé stané soudy, víme, jak soudili, by si vzali tlumočníka Němce, který by byl antinacista. To asi těžko. Tomu snad nemůže věřit nikdo vůbec. Jo, takže tady je další, ten, že se u něj píše nějaký člověk z Vraného v 45. roce, že byl, že utíkal před v roce 43 utekl od svého vojenského útvaru, to byl německý voják českého původu, nechtěl se mu jít do války a že se schoval u Walderodeho, ale někde jinde a ten, že se jako právník postaral o to, že nebyl potrestán trestem smrti za dezerci, ale byl tak lidový, že ho nechal poslat do koncentráku, kde stejně zahynul. Takže to jsou věci, které tady z těch dokumentů jednoznačně vyplývá, že Walderode měl v těch nacistických strukturách opravdu, řekněme, velký vliv. Ano, velké slovo, ano. A byl v těchto strukturách dost aktivní. To je podle těchto dokumentů prostě jasný a nespochybnitelný fakt. Tak, já bych k tomu jenom dodal, že
že ať, protože samozřejmě, když občas, nebo když jsem dřív o tom něco napsal, tak se od uživatelů sociálních sítí nebo od lidí jsem tam objevila taková myšlenka nebo zpráva, že vždyť ať to ty Němci dostanou, vždyť to nevadí, naopak to bude lepší, oni se o to líp postarají a tak dále a tak dále. Já k tomu chci říct jenom pár věcí. Za prvé, Beneš sám jasně ve svém projevu řekl, a stojí to i v těch dekretech, že Němcům se ty majetky můžou navrátit, ale teprve tehdy, až Němci zaplatí veškeré škody Československu, který napáchali. To se do dneška nestalo a vlastně kolaboranti dostávají naspátek majetky, protože to byla podmínka Benešova. Za další, jestliže je někdo tady tak naivní a myslí si, že když tady dostanou Němci zpátky majetky, že se o ně budou starat, tak já je vyvedu z omylu, protože vím, že Kamerlandová, tedy dědička vlastně po Walderodovi, tak okamžitě, jakmile by ty majetky dostala, tak by je prodala. Okamžitě. Němci nemají. Oni nemají z té největší části vůbec zájem tady nějaký jejich navrácený majetky spravovat, se o ně starat. Prachy. Oni chtějí ty peníze. Takže naopak, pokud by se dostali právě těmhletěm rodům ty majetky do rukou, tak z velké části vůbec není jejich další osud v podstatě předvídatelný, protože z největší pravděpodobností většina z nich ty majetky stejně dál prodá. A já chci ještě upozornit na jednu věc. Já mám jednoho kamaráda, on žije na severu Čech a oni byli před 14 dněma právě taky na jednom takovém zámku nebo zámečku na Chebsku. A představte si, že tento zámeček dříve tedy patřil právě taky nějakému šlechtickému rodu, vztahovaly se na něj Benešovy dekrety, byl k němu pivovar, který dneska už neexistuje, a tenhle ten zámek si, i když byl zabaven, tak stát ho na žádost těch původních majitelů, jim ho prodal zpátky. Prodal jim ho zpátky, protože to byla ruina, byl v dezolátním stavu. A tihle cti vlastně majitelé teďkon znovu, tak to dali krásně do pořádku, úplně to tam zrenovovali a dokonce jim některý i muzea i z Německa snad poskytli nějaký sbírky, aby tam měli co lidem ukazovat. Tak tady proti tomuhle tomu já osobně nemám žádný problém. Pokud oni si to koupí zpátky, starají se o to a v podstatě dělají s tím radost dalším lidem, tak proč ne? Ale to, aby se tady navraceli 100 miliardy prostě lidem, u kterých je evidentní, že kolaborovali, tak a v podstatě bez nějaký satisfakce zpětný zase jejich vůči teď dneska už českému státu, tak to považuji za naprosto skandální a za naprosto něco nepřijatelného. To je prostě poplivání vůbec všem, řekněme, i obětem toho odsunu z těch Sudet vlastně do protektorátu, jo, minimálně. Takže to jenom jsem k tomu chtěl dodat. Tak sice se nám snaží dovolat nějaký posluchač, prosím vás, ještě nevolejte, já vás vyzvu, protože já tady mám, než dám prostor vám poslední z dopisu, je to právě dopis, který byl zaslán místnímu národnímu výboru v Daliměřicích v Turnově, pošta Turnov, z Prahy 2. srpna 1945. Ten dopis je obsáhlejší a já tam přečtu jednu větu.
Dne 5. května 1945 byli místním národním výborem zajištění československý generál Bartoš a československý plukovník Švec, kteří se přihlásili začátkem války k Němcům, jelikož i dvě další politicky nespolehlivé osoby a přesto, že Němci později ještě vstoupili do obce, byli ve sklepích pivovaru přechováváni a potom byli Němcům vydáni. Po příchodu, teda asi ruské sovětské armády, po převratu byli vydáni státní bezpečnosti a nacházejí se v zajišťovací vazbě na Pankráci. To se píše, prosím, 2. srpna 45, takže oni mu tam dali, tomu Furs Walderode, tam dali dva Čechy, kteří se přidali k Němcům, bojovali v německé armádě, a dost vysoký generál Bartoš a plukovník Švec a další dvě politicky nespolehlivé osoby, a on je tam ukryl před, protože postupovala, už byla, to bylo 5. května, to už byla revoluce, postupovala ta Rudá armáda, se čekalo, že přijde, co nevěď, tak on je tam ukryl a pak je teda, když tam přišli ty Rusové, tak je musel vydat a byli zatčeni. Takže tohle to byl taky hrabě Furs Walderode. Tak a teď se, Zdenku, podíváme na dotazy. Uh-huh. Protože chodili SMS-kama. A takže... Já jenom, Vladimíre, než začneš číst, tak se musím omluvit posluchačům dneska, protože samozřejmě některý, my máme ještě více informací, ale vzhledem k tomu, že ono probíhá to soudní řízení, tak by bylo kontraproduktivní vlastně zveřejnit úplně všechno, co víme, protože my bychom tím dali do ruky zbraň proti straně a to my samozřejmě nechceme. Takže já se tímto omlouvám posluchačům, že na některé dotazy, na který nebude možno odpovědět, ano, prostě neodpovím. Jasně, jo, to jasně, je důležitý, protože říct. My jsme se domluvili, že zveřejníme jenom ty doklady, které se zveřejnit dají, ano, ale nebudeme dávat té protistraně do ruky zbraně, to je celkem logické. Ale víš, co mě, Zdenku, zajímá, kdy se objeví na Aeronetu článek o tomto, o těchto dokladech a že jako první upozornili na to, jak to vlastně je. Vladimíre, já jsem zvyklý na vlastně na takovýhle z praktiky z více stran celý 4 roky, takže, takže mě to nepřekvapuje. Ale tak lidi nejsou, já vždycky říkám, lidé nejsou hloupí a oni vědí, kde ty zdroje mají. Tak tady to se netýká vůbec tohohle toho pořadu, tak tu SMS číst nebudu. Tady píše René, a můžete mi říct, kdo ze šlechticů nezradil? Zdraví René, abych se vám přiznal, tak já těch šlechtických rodů moc neznám, ale vím, že zradili tam všichni a proto mi bylo strašně podivné, že byli vydán třeba Mělník Lobkovicům, když tady podle těch dokumentů se u toho Konstantina von Neurata a později u toho u Karla Hermana Franka a u toho Delegua, což byl poslední protektor, tak se tam objednávali v té návštěvní knize. Tak můžeš, Zdenku, ty víš nějakého šlechtice? Ono je to jednoduché. Oni to začali totiž to, aby jim tohle to prošlo, tak to začali dělat tou salámovou metodou, jako dneska je tomu zvykem. A to, že oni začali říkat, tato větev rodu byla dobrá, hodná a tato větev rodu byla ta zlá a špatná. Hmm. A na tu špatnou se to vztahovali, ale my to dáme těm předkům po té hodné větvi, ano. Na kterých se to nevztahuje. Bylo to krásně vidět v tom seriálu, mimochodem velmi dobrém seriálu, byl jednou jeden dům, kde ten podnikatel nedobyl v podání Ježišmarja Miloše Nedbala, tak měl ty syny a říkal, že jeden předá k odboji a jeden se dá k fašistům, aby zkrátka ta firma vždycky přežila. Tak asi takhle. Teď je mu telefon. Ano. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme. Tak povídejte. Pane Kapole, já vás zdravím a zdravím vašeho, no, pana... Zdenka Chytru. Já vás také zdravím. Zdenka Chytru. Promiňte, ale teďka jsem si ho vzpomenul. Ale
Ono je to už začalo vlastně hned ne šlechtickýma rodama, ale před tím Havlem, když nějaká, už si jak nespomínám na to jméno, určitě jo, říká, že její otec malý spokojů zjedil, dostal Strahov. Jo. De facto potom se to nějak rozšifrovalo, že jako tam vybírali někde na matrikách a takovýhle nějaký ty věci a propadlo to a pak Havel jí osvobodil. No, to byla ta kauza Chadimova, o to jsme tady hovořili. No, vidíte. A to je přesně to sam. A pak začali ty šlechtici. Ale my tady hovoříme, pane Václave, o tom, co dělali ty šlechtici právě v tom 45. a předtím za Německa, abychom ukázali, co to bylo zač. My nehovoříme o tom, že to teď dostávají. To je jasné, protože to je svinstvo. Ale my jsme právě hovořili celou tu hodinu o tom, jak se třeba ten Walderode choval za Německa. Tak to jo, s tím nemá ale co společného s tím letím. Ale jo, ale někteří šlechtici se chovali celkem dobře, jako plzeňský, který dělal cestáře, že jo. Takže jo, potom tří se zachovali jako svině, to je něco jiného, ale on doopravdy dělal cestáře a byl normální člověk. Uměl pracovat. Tak já jsem říkal, že já znám ten šlechtický rod, který by byl slušný, neznám, tak jak vidím, tak vy ho znáte. Takže díky, pane Václave, za zavolání. Hezký večer. Hezký večer. Já k tomu zase jenom teda zopakuju to, co už jsem říkal. Samozřejmě, že tady byli některý, a je jedno, jestli to byly šlechtický rody nebo velkopodnikatele, tak na ty v podstatě se Benešovy dekrety nevztahovaly. A ty o ty majetky taky nepřišly. A pokud se to týkalo Němců, tak ani ti nemuseli opustit Československo. Protože ty dekrety jim to zaručovaly. Ty dekrety se opravdu vztahovaly na kolaboranty. Nacisty. A na ty, co se přihlásili k německé říši, k hitlerovský německé říši. Ano. Mhm. Tak další dotaz. Pane Chotil, jste borec. Dle mého dlouhodobého přesvědčení byly restituce neoprávněné i u Havla, Trautenberga, Lobkovicu a dalších. Ano. Jestli tomu dobře rozumím, neměl by být rubl správně v lochu, pokud by byla spravedlnost na svém místě. Zdravím oba, Petr z Dětkas. Tohle toho jsme oba dva se Zděnkem asi stejného mínění. Stejného názoru, přesně naprosto, tak. Ano. Taky jsme to říkali už několikrát. Tak, dobrý večer, pane Kapale, buďte prosím opatrný. Nyní poskytuje tedy ukazy proti netvorům, který sloužili nacismu a víme, čeho byly tato hovada schopná. A díky vám nemusí získat majetky. Vím, že vás nikdo nezastraší, ale aby se vám nic nestalo, s ústou Lubor Pešek z Brna. Pane Lubore, tady to už Zdeněk Jitra řekl, tohle to jsou doklady, které jsou veřejně přístupné zatím. Ano, ano. Tak. To jsou v podstatě dokumenty, které jsou veřejně přístupné komukoliv, kdo si vyžádá jejich předložení. Přesně tak. Takže tady v podstatě nám se jednalo jenom o to rozvířit veřejné mínění a s tím, že ty opravdu nejdůležitější věci tady prezentovat nebudeme, jak říkal Zdeněk velice dobře, abychom té druhé straně, tedy té právní se, já nevím, jak se jmenuje, Zdeňku. Johana Kamerlande. Kamerlande, tak aby jsme ji neposkytovali ještě střelivo do toho souboje, že jo? Tak, tak. Tak, další dotaz. Dobrý večer, oba vážení pánové, nešly by ty vytrhané stránky historických dokumentů v Německu dohledat v kopii archivu Moskvě? Děkuji, Zuzana, Pardubický kraj. Já teda nevím, Zdeňku, že by německé a staré československé archivy se ukládaly v kopiích v Moskvě. Já vím, že se ukládaly materiály i archivní materiály až po 48. roce, kdy nás Moskva v podstatě řídila, a pochybuji, že by měli archivy i z roku, já nevím, 39, 38 a válečný. Máj. Já jeden takový archiv mám, vlastně Rusko, nebo tehdy Sovětský svaz, tak oni si spoustu dokumentů odvezli do Sovětského svazu, tam zůstali v archivech a teďkon některý z nich postupně navracejí právě do Německa a to buď to v originálech, ale spíše v kopiích.
Jo, takže, takže je možné, že mají i ty naše archivy. Může to tak být, ale to, za to se nezaručím. O těch německých to vím, protože dokonce německá spolková vláda s ruskou vládou v tomhle tom nějakým způsobem spolupracují. Takže, takže ty, ty dokumenty se navracejí a říkám, já mám jeden takový k dispozici, ten se týká toho Abwehrstelle 3, ale bohužel tam chybí to zásadní a to ten seznam těch spolupracovníků. Ale to nevadí, protože Walderode to sám přiznává, že tam u nich dělal. Ale ty spolupracovníci, to je právě ono třeskavé téma, protože tam by opravdu mohlo jít o hodně, protože ty spolupracovníci, já nepředpokládám, že jsou ještě živí, ale když tak už jsou velice staří a přes 90, ale jejich rodinní příslušníci, a tak tam, ty by tam byli ty spolupracovníci, tak asi bychom je ani nezveřejňovali, protože pak by to bylo opravdu pro nás nebezpečný. Ano, ano. Ale jinak, co se týče těchto materiálů, tak ty jsou velice důležité pro eventuální, správní soud a nebo eventuální ústavní žalobu, protože to je do nebe volající, aby se nacistovi nebo potomku nacisty, aby se vraceli majetky. Notabene hrubý cože? Manželce, protože Kamerlande byla vlastně, je vdova po Karl de Furs Walderodovi. Aha, tak, proč se tak nemenuje teda Walderodová? To nevím, ale stoprocentně vím, že je to jeho manželka. Aha, tak tady to jsem neviděl, děkuju. Ale já jsem chtěl říct jinou jezdinku. Byl jsi se někdy podívat na Hrubém rhosci? Ne, nebyl jsem tam. Jeden z nejlépe udržovaných i v minulém režimu zámků. Nádherný zámek, nádherná výstava, mimochodem tam je třeba v tom Hrubém rhosci muzeum, odívání od středověku až po novověk. Já jsem tam byl několikrát, protože já ještě, když jsem byl v novinách, tak jsem dělal typy na výlet, takže jsem tam vždycky musel zajet a popsat to, aby lidi věděli, jak to tam je krásné. A tak se vůbec nedivím, že by ten Hrubý rhosec chtěl dostat, protože to je opravdu nádherný, udržovaný zámek. A podobně třeba jako Karlštejn nebo Sichrov a podobné. Takže tam to se perou. No a další věc, co říkáš tomu, že český stát pronajal Karlštejn německé firmě na 99 let. Už kdysi v 90. letech teda. To já vůbec nevím o tom. To jsem teda z toho v šoku. Teďkon za jakým účelem jim ho pronajal? Aby tam rejžovali peníze? No, aby zaprvé, aby toho dali do pořádku, aby ho renovovali, protože byl potřeba opravit. A samozřejmě na ty léta z toho, jako aby se jim vrátili ty investice, tak prakticky je to na 99 let jejich a oni si s tím nakládají, jak chtějí. A taky od té doby se tam zvedly tak ceny, strašný, že když jsem tam chtěl jet z vnoučaty a zjistil jsem, kdybych tam vzal 4 vnoučata, takže by mi na to nestačila měsíční výplata v novinách tehdy. Ano. Takže jsem to vzdal. Já když jsem tam byl naposled, tak tam vstupenka pro jednu osobu stála kolem 500 korun. Ano. Takže to něco nevěřitelné. A hlavně, co mě teda pobouřilo, tak tam je stožár, že jo? Ano. Je tam česká vlajka, no a vedle ní vlál ten modrej hadr s těma žlutýma hvězdami. Ano, ano. Jo, takže teďkon už je mi jasný, proč. No, protože jsou tam Němci, to mají nájmu. Tenkrát to bylo velké halo v těch novinách, bylo to 90, po, já nevím, kterým jestli 95. Už jsme byli Česká republika tedy, jo? Tak nevím kdy, a tam se to tenkrát vysvětlovalo, že český stát na to nemá, že to bude ohromná investice a tak dále, tak dále. Faktem je, že jsem viděl ty fotky teďka, takže to opravdu prohlédlo ten hrad. Nicméně, protože to je kultovní hrad Čechů, že byly tam uloženy korunovační klenoty celá léta, nebo strašně dlouho, tak tam asi ty Němci pěkně nežijou teď. Ale to jsme celými. Tak další dotaz. Dobrý, smutný večer, pánové. Když vám poslouchám a přidám k tomu, co se na nás valí ze západu s podporou zrádců v parlamentu, je mi smutno. A pokud bude chtít český národ znovu povstat,
bude muset vzít zas do rukou cepy a napřímit kosy. Jinak to nezvládneme a zanikneme. Pavel Hamous od Kladna. Tak já, Jenku, co by si k tomu řekl ty? No, já občas slýchávám, že je potřeba vzít cepy a sudlice, ale víte, ono je to těžký, jo, protože většině lidí jsou takovýhle věci, o kterých my se tady bavíme, jedno. Zatím jim jsou jedno. Jo, ono totiž to, pokud ty lidi mají nějakou životní úroveň, tak se prostě nezajímají. Ale zase těch, co se zajímají, není tak úplně málo, protože k tomu vede naše doba a ten vývoj další. Ale musím zklamat, já si nedokážu představit, že by dneska, teď v dnešní době, se objevili lidi nebo velký počet lidí právě s těma sudlicema, kteří by něco šli udělat. Jo? Takže takhle. Já se taky obávám a vysvětluji si to i tím, máme se příliš dobře, než aby šli lidi riskovat zdravý většina, život. Ano. Většina. Ano, samozřejmě. Většina. Těch, co se mají hůře, tak já jsem, ono se to otočí. Ona zase přijde krize, takže... Přijde. Víš, je ono, nejhůř se tady mají lidi, kteří jsou opravdu takové ty specifické skupiny jako seniori, kteří bydlí v nájmu a nejsou dva, to znamená manželé, ale je buď ovdovělý, je buď pán nebo paní, a pro jednoho důchodce s těmi normálními důchody utáhnout byt ve městě, větším městě, například Praze, Brně, Olomouci, Ostravě, tak ale i tady nakladně to šlo nahoru, to je v podstatě neřešitelný problém. Ano. A takové, nebo matky samoživitelky, když jsem slyšel názor, že matky živitelky si měly rozmyslet, s kým to dítě mají, jo, protože normální je, aby to měla celá rodina. Nicméně je to dneska takový trend, bych řekl, a ty na tom mají taky špatně se. Ale pokud oba dva lidé v rodině pracují, manžel, manželka, tak a navíc bydlí třeba ve svém domku, což je dneska k nezaplacení, ano. Tak přesto přeze všechno hlad není. A kdy se, zeptám se tě, Zdenku, jestli pak víš, kdy vznikly revoluce a proč třeba vznikla francouzská revoluce? Protože děti umíraly hlady a král Ludvík si nechával dělat zlaté vany. Jo? A děti umíraly hlady. To samé v Rusku v roce 1905, hladová demonstrace, jak do nich dali střílet. Když nemají lidé, co dát dětem na talíř, pak ti chlapí jdou. A já se jenom modlím, aby tato doba, já si neumím představit, že by nemohli se děti najíst, že by se tato doba nějaká opakovala, i když ta krize, která tu 100% přijde, tak ten talíř těm rodičům set sakramensky prodraží. Takže uvidíme. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pánové, co říkáte na to, že by se někdo měl objevit a napadnout u soudu restituce Václava Havla, Schwarzenberga a dalších podobných vykuků? Tak Zdenku, myslíš si, že by někdo, kdyby podal trestní oznámení, že by mohl mít šanci na úspěch? Tak proti Havlovi si myslím, že šance na úspěch nulová. Nulová. Protože Havel to je vlastně, jak se jim říká? Modla. Modla. Tak, to je modla. Tam jako na to se nesmí sahat. A jedině, kde bych tomu dával šanci na úspěch v jiných případech, tak pokud by třeba se jednalo o navrácení majetků, protože to je případ
například nejenom Walderode, ale i kdyby se to mělo vracet Lichtensteinu, tak na těch pozemcích stojí firmy, ty generují obrovský peníze, zisky a tak dále, zaměstnávají lidi, tak tam už by ty soudy, pro ty soudy to bylo trošku takový jako jiný téma, jo? Jiný úrovni. Tam by opravdu se tomu věnovat nějakým způsobem museli, ale pokud by třeba jenom občané nebo lidi podali trestní oznámení nebo žalobu, tak já si myslím, že ty soudy naše a vůbec ta justice, že jakoby se tím prostě nezaobírali. No. Podívejme se teď na poslední případ rozhodnutí ústavního soudu, který prohlásil, že a smetl se stolu žádost na zdanění, zrušil v podstatě zákon, který prošel i přes protest a veta Senátu sněmovnou dvakrát, tedy prošel většinově, a to muselo být 101 poslanců, bez ohledu na to, kolik bylo přítomných, tak na zdanění církevních restitucí. A to se nejednalo všechny. To se jednalo jenom o finanční částky, které by církvi byly vypláceny od roku 2021 do konce toho 30-letého období, dokud se jim budou vyplácet ty dávky. A ústavní soud to zrušil. A to též celé církevní restituce. Tady se máme legislativu a ten zákon o církevních restitucích prošel, to bylo za Nečasovy vlády, prošel v takzvané časové tísni. Ano. Ta časová tíseň znamená, že to nebyla rozprava, nebyly to tři obvyklá čtení, ale jenom jedno a hned se hlasovalo. Mm-hmm. A to proto, že to vyhrálo o dva hlasy ty restituce a jedním z těch hlasů, dvou hlasů rozdílných, byl hlas člověka, který týden na to, myslím, že se má Pekárek, si šel sednout za podvody do vězení. Tak kvůli tomu to muselo být udělané v té časové tísni nebo ústavní tísni nebo tak nějak. A soud, to ústavní soud to posvětil. Udělal jednu změnu, pan Rychetský. Tam v tom odvolání se psalo, že to bylo spravedlivé, jo? Ty, co se odvolávali proti tomu, že to, bylo, že to bylo, nebylo spravedlivé. A on to opravdu, to spravedlivé, vyškrt. To znamená, že to spravedlivý taky nepovažoval, ale zákonný. No, ono, já si pamatuju, že těch restitucí se hodně do toho, řekněme, rýpala, hodně se tomu věnovala tehdy Lenka Procházková. Ano. A vlastně na tom já jsem ji poznal, takhle si jako mediálně. A mě na těch restitucích opravdu nejvíc vadí to, že tam se neprověřovaly původ těch majetků, historie těch majetků, prostě se něco vyčlenilo a dalo se to církvím. A s tím, jako já mám teda velký problém do dneška. No, ono taky bylo podáno katolickou církví především, ale nejenom katolickou církví, tak bylo podáno několik stovek žalob i přes tyto ohromné církevní restituce, které udělali z církve církví nejbohatší organizace, když víme církve jako takové, tak přesto několik stovek žalob na pozemky, které jsou dlouhodobě v majetku obcí a měst. A ti preláti je chtějí. Jo? Například tady u Březiněvsi, to tam bylo v majetku obce, ta už tam začala dělat plány na novou výstavbu, protože tam je zkrátka prostor na to a chtějí tam stavět. No a protože církev zjistila, katolická, že ta cena za metr se tam bude pohybovat okolo 5-6 tisíc korun, no tak viděli velký peníze, ano, tak se o to soudí. A tohleto je podle mého názoru naprosto v rozporu s církevními dogmaty. Protože už v evangeliích nějakých je, že spíš projde uchem jehly velbloud, nežli boháč. Ano, ano. A oni se o to takhle to, takže a tyhle ty restituce těch šlechticů,
jak říkám, já osobně neznám jeden jediný rod a přesně v těch materiálech to je vidět, který by nekolaboroval za Němců s nacisty, ta okupace. Německými fašisty tedy. Takže takhle. No, já jsem zvědav, jak dopadneš tam v tom německém archivu. Já jsem taky zvědavý, na co tam na všechno přijdu. Já se domnívám, že tam přijdeš ještě na další velice zajímavé věci. No a tak pokud... To, no, povídej. Tak to určitě. A samozřejmě, pokud tam na cokoliv přijdu, tak zase o tom uděláme pořád, dostaneš k tomu, ty, jo. Ale tady pozor, to už budou samozřejmě německé věci, takže tam potom to budu muset všechno popřekládat. Ano, ano, ano. To se bude muset popřekládat. Na to vysílání jsme měli připravený. Ano. A jinak ještě jsem chtěl říct, co se týče těchto dokladů, jak se posluchači obávali, tak tyhle ty doklady, ty jsme zveřejnili hlavně proto, abychom zvedli povědomí o tom, že se nyní bude projednávat kauza Walderode u toho správního soudu. Zatím nevím stanovený ani termín. Ale měli by to naši posluchači a měli by to říkat i dál, vědět, že se lidé proti tomu, stateční lidé brání. A nevěřím tomu, že bychom kvůli tomu měli nějaké... I když jsem Zdenku přesvědčen, že nás, když si to přečetli v programu, o čem budeme hovořit, tak nás určitě poslouchají lidi, kteří za to mají peníze, za to poslouchání. Tak to stoprocentně. Tak Vladimíre, Svobodný rádio poslouchají neustále lidi, kteří jsou za to zaplaceni. Já vím. Ale i to je dobře, protože aspoň ví, že my o nich víme. Ano, my taky o nich víme, přesně tak. Takže vážení přátelé, protože tady už jsme došli s otázkami, máme po 9. hodině, takže já se s vámi loučím, děkuji Zdenkovi za jeho čas. Já taky děkuju. A budu se zase těšit za 14 dní na nějaký zase zajímavý pořad. Ano, Vladimíre, za 14 dní, protože teďkon je obrovský tlak, obrovský tlak. No příští týden je pan Doležal, za 14 dní. Tam bychom udělali pořad, prosím tě, na Istanbulskou úmluvu. Jasně, protože ano. Protože Válková prohlásila, že do konce roku ji chce mít prostě ratifikovanou a ten odbor pro rovnost žen a mužů při úřadě vlády plus další na to strašně tlačí. Takže ano, uděláme. Uděláme, ano. Musíme proti tomu bojovat. Dobře, tak já se loučím. Děkuji za pozvání, loučím se i s posluchači a za 14 dní teda naslyšenou. Zdenku, měj se hezky a ať se ti tvoje práce daří. A já se s vámi, vážení přátelé, taky rozloučím. Zavřu nějakou písničku, já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a potom přeji dobrou noc. Zdenku, dobrou. Dobrou noc.